Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o dělníkovi, který se má stát panovníkem v exotické zemi. Drama z období velké hospodářské krize. Nebo krimikomedii o dívce, která pátrá po zmizelé kamarádce. Král králů, Pole neorané, nebo Holka na zabití. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.